Polička, Polička, přijeli jsme do stanice Polička na druhé koleji, nastupujte do motorového osobního vlaku Měrďáre Českuče. Na druhé koleji nastupujte do motorového osobního vlaku směr Borová u Poličky a Polička. Na třetí koleji nastupujte do motorového osobního vlaku směr Hlinsko v Čechách. Na třetí koleji vlak do Hlinska. Osobný vlak směr Trenčianske Bohuslavice, Nové Mesto nad Váhom a Myjava. Pravidelný odchod 10 hodín 55 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 6, pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Na druhé koleji nastupujte do motorového osobního vlaku směr. Osobný vlak smer Zohor a Záhorská Ves. Pravidelný odchod 10 hodín 23 minút stojí. Osobný vlak smer Zohor a Záhorská Ves. Pravidelný odchod 10 hodín 23 minút stojí na nástupišti 4.